jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení 3b, přečteme si zadání. Narýsujte úsečku CD, jejíž délka rovná se 5 cm, narýsujte kružnici C se středem C poloměrem 4 cm a kružnici D se středem D poloměrem 3 cm. Průsečíky kružnic označte písmeny X a Y, spojte body CD a X a strany vzniklého trojúhelníku změřte. Opět je tady málo místa. Proto náčrtek provedeme na jiný papír. Takže co tam všechno máme rýsovat? Nejdříve máme rýsovat úsečku CD, jejíž délka je 5 cm. Takže náčrtek od ruky nebo C, nebo D. A toto by mělo být 5 cm. Tak, co dál? Kružnice C se středem C poloměrem 4 cm. Takže střed C poloměr 4 cm. Když tohle to má 5, tak to bude někde takhle. Takže takováhle obrovská kružnice, šiška, kružnice C. Dál, kružnice D, už to vidím, ta má mít střed D a poloměr 3 cm. Takže to je menší poloměr, to bude někde tady, střed tady, takže nějak takhle. Tak, to je D. No a co nám vznikly? Vznikly nám průsečíky X, Y. No a my máme spojit C, D, X. tak a tady vznikne nějaký trojúhelník a my potom máme změřit jeho strany, ale to dáme až do závěru. Fajn, takže se vrátíme do cvičení a jdeme rýsovat. Začali jsme rýsovat tou úsečkou, takže úsečka C, D měří 5 cm máme narýsováno a nyní jdeme kroužit ty kružnice. Tato má poloměr 4 cm. Kružítko zapíchneme k nule, roztáhneme na čtyřku, přeneseme do středu, do středu C a opíšeme kružnici C kružnice C. Tak, tohle je kružnice C, D. Má poloměr 3 cm. Stáhneme kružítko, přeneseme, zapíchneme do středu D a opíšeme kružnici. Výborně, kružítko asi už nebudeme potřebovat, ale popíšeme kružnici D. Tak, najdeme x, y, to jsou průsečítky těch kružnic a nyní spojte body c, d, x, c, d, x, takže takhle, tak, ještě přesně, aby to bylo, výborně, no a nyní ještě c, x, a vzniknul nám, tak to vyšlo, výborně, a máme trojúhelník C, D, X. No a my závěrem máme spojit změřit, tady změřte strany, takže délka strany CD mám měřit, No nemusím, teď jsem to rysoval na začátku. Hned na začátku jsme rýsovali, že tato strana trojuhelníka, tato úsečka měří 5 cm. Tak další strana. DX. Mám to měřit? A nebo víte, kolik měří? Tato strana. Kdo už nyní říká, že měří 3 cm, má pravdu, protože to je vlastně poloměr té kružnice D. Takže délka strany DX, délka úsečky DX rovná se 3 cm. Ani jsme to nemuseli měřit, vy jste to věděli. No a délka strany CX, musím to měřit? Musím nebo nemusím, nebo to víte? Nemusím, ale pro jistotu vám to ukážu. To jsou ty 4 cm, což je poloměr té kružnice C. 4 cm. Výborně. Takže podařilo se nám sestrojit trojuhelník CDX, jehož strany. Strana CD měří 5 cm, strana DX. 3 cm a strana Cx rovná se 4 cm. No, vy už umíte sestrojit krásný trojuhelník, který by mohl mít přesně zadané strany, že jo?